No, ale to by jedno podle mě mělo druhé, ale to by to dítě to tež. Já se domnívám, že se to částečně překrývá, ale ne 100%, kde psychologie je spíš jako záležitost jedince, osobnosti jednoho člověka, když to taktika může být záležitost nejenom toho jedince, ale i celého mančaftu. Takže prostě tady si myslím, že není to asi 100%. Takhle, přítomnost soupeře. Aha, takže technika s taktikou. Souhlasíme? Toto už je taktika. Superkompenzace, máme nějaký nějaký stimul, který je pro homeostázu těla stresující. To tělo na to reaguje tak, že vyčerpá své energetické zdroje, má poškozený svý dílčí fyziologický systémy. Co je pozornost? Co to je pozornost? Zaměření. Protože jedna z těch metod je měření aktivity sympatiku a parasympatiku, kdy podle té úrovní, podle toho, jak je on odrážený, tak můžeme zjistit, kdy je další ideální stav na trénink a popřípadě i na jak intenzivní trénink. Ale jste se změnila. Přesně tak. Když se změnila. Když jste se koncentrací obrácela, když jste už jste vnímali ho, a pak se to vrátí. Já musím tu pozornost rozdělit. Sami teďkou vyhodnotit, co všechno, a pojďme to tady střílet se na vás, co všechno vás dokáže dostat do nějaké nervozity, do stresu, do tlaku, do napětí. Říkejte, co vás napadá? Když je třeba prajímalo, tam povídám, je příště vidí na jednou. Páň, hodně,